Tak čus, vítám vás konečně u dalšího videa a tímhle pro mě oficiálně začíná sezóna 2017, takže super. Pěkný počasí už sice pár dní bylo, ale já jsem se vždycky k motorce nějak nedostal, většinou kvůli času samozřejmě, jak jinak. Jel jsem zatím vždycky jenom do servisu a dneska se jedu prvně tak jako víc projet, takže super, už jsem se úplně těšil. Tak jedem trošku. Ty vole, rychle a zběsile tady nějaký, ty vole. Ještě, že je tahle móda už, ty vole, daleko za náma. Vejfuk stezka, ty vole. Ty vole, nechceš jet trošku? Jinak dneska já přímo nějaký cíl nemám, kam jedu, ale chci se prostě někam projet, takže čas mám, kam mě to zavede, tam pojedu. Tak jedem tady za skútrařem. Ty jedeš tankovat, co? No jo, tak čau. Ještě si zajedu pro pití. Dám to tady hezky na prase, klasicky. Ale počasí je dneska úplně nádherný. To si úplně říká o tu projížďku. Je asi 19 stupňů nebo 20, ale jak je slunce, tak vůbec není zima. Ani trošku. Docela dost často se mě ptáte, proč vždycky, když mluvím, tak jedu někde ve městě nebo něco takového, že vždycky mi říkáte, že mám jet i někam dál. No nevím, jako podívejte se, já pojedu prostě kilem. Jedu prostě 130 a do helmy mi fouká jako kráva. Se divím, jestli teď vůbec něco slyšíte. Myslím si, že oproti jiným klukům, co točí vlogy, tak asi mají lepší helmy, protože do mý fouká jako kráva. Ale je to krásné se po takové době zase projet. Ty zimy jsou vždycky neskutečně dlouhý. Tak co je? Ježíši Kriste. Jeď, čekáš na co, až tam padne červená? Jo, aha, ty takhle jedeš asi normálně. Tady je takový oblíbený místo lidí z okolí, bych řekl teda. Častokrát tady vidím fotky. Tak se sem taky zajedem podívat, ne? Co je tohle? No, trochu výhled tu je. Ale není to nic jako úžasného. Ta silnice je tu hezčí. Jo, můžete si všimnout, že mám kufr. To jsem vám asi neříkal. Já už ho mám koupený asi rok, ale protože mě každá motorka s kufrem přijde hnusná, tak jsem ho tam vůbec nenamontovával. Nenamontovával, to je slovo. Prostě jsem ho tam nedal dlouho. Ale až teď v poslední době mám takový nějaký ambice se jako dělat trošku delší výlety, nejenom
někde potahat kolem komína, tak se docela hodí, že si sebou člověk může vzít nějaký větší pití nebo něco takového. Protože Hornet má třeba úplně, co to je? Nějaká vosa, moucha tady mrtva. Protože Hornet má docela fakt málo místa pod sedačkou. Já nevím, jestli jsem vám to někdy ukazoval, můžeme se na to kouknout. Čekat, kde je zámek? Tady. No, a podívejte. Tady je lehce místo, tady je nějaký nářadí, tady mám lékárnu. A ono, takže v podstatě jediný místo, kam to můžete dát, je tady. Tady ta výplň, tady toho plastu. Jenže tady už zase zacvakává sedlo a tady má takhle hák. Takže jediný, kam vy to můžete dát, je opravdu tady ten prostor těch pár centimetrů čtverečních. A to fakt není moc. Mám vyzkoušeno, že se sem nevejde ani petka půl litrová, nic prostě. No dobrý, pojedu dál, stát mě nebaví. Při té manipulaci na místě je to furt znát, že ta váha té 600 oproti té 125. Stačí takhle mírný kopeček a když se člověk takhle vycouvat s tím, že na motorce sedí, tak se trošku zapotí. Tak pokračuju dál, vezmu to směrem na Kladno a uvidíme, kam dojedem. Jede mašinka. Ty vole. Tak co je, pojeď. Už jede. Ta je dlouhá. Ta je hodně dlouhá. Ta je opravdu hodně dlouhá. A teď pojedeme my. A jsme na Kladně. Co to tady vyrostlo za sloup? Ten tu nebyl, ne? Nebo byl? Já nevím. Ještě jednu vlastně docela vtipnou věc jsem chtěl říct. Jak možná někteří víte, přes zimu jsem si chtěl koupit kombinézu. Nekoupil. Chtěl jsem si předělat ten držák té kamery dopředu na helmu. Neudělal jsem to. Chtěl jsem si možná koupit laďák. Nekoupil. Jo, jako tahle zima... Neudělal jsem vůbec nic. Vlastně jo, přimontoval jsem kufr a to jsem vlastně vůbec nechtěl. Takže asi tak. Ale aspoň něco jsem udělal. Koupil jsem si spoustu baterek do mikrofonu. Myslím, že je to asi 50 kusů z Číny. Což je další docela vtipná věc. Těch 50 kusů z Číny vyšlo vlastně levnějiš než dva nebo... No, než dva kusy tady u nás. Když byste je teda koupili v Elektru. Takže to je docela vtipný. Oni asi nevydrží nikterak dlouho. Ale i kdybych je měl měnit co druhou jízdu, tak je mi to úplně jedno. Aspoň budu mít jistotu, že mikrofon vždycky nabitej a nestane se mi, že půl hodiny mluvím a ono se to ani nenahraje. Jako už několikrát. A konečně jsem si koupil novou baterku do GoPro. Takže už by se nemělo stát, že se mi to jako po 20 minutách vybije. Dneska je vlastně první takový ostrý test na motorce. Tak jsem zvědavý, kolik to vydrží. Tady by to chtělo laďák. Taková ozvěna od těch baráků tady a on zvuk nic moc. Spíš nic než moc. No, ten zvuk nic, no. A vlastně ještě vůbec nevím, kam chci jet dál. Já furt jedu, kam mě to tak zavede, kde se mi to líbí. Tady se mi to sice moc nelíbí, ale to je jedno. Prostě jedu furt dál. Kašlu na to. Času mám dost, je sobota. A počasí je nádherný. Lidi už chodí v tričku, v tílkách, v kraťasech. To je letní počasí skoro. Proč všichni jedou doleva, když i tenhle pruh jde rovně? To všichni odbočujou. Neodbočujou, ale vlevo to jede líp. Chápu. A já jsem doufal, že tam ta zelená vydrží. Tak nic, tak zase čekám. O, kabriolet. To musí být taky super svezení. Ale já jsem radši na motorky. Tak jedu třeba doprava.
vezmu to dozadu k oháze. Ono, já jinde Kladno ani moc neznám, abych řekl pravdu. Nevím, jestli to přijde jenom mně, ale Kladno je město, ve kterých docela často jsou vidět takhle dvoje semafory těsně za sebou. Jo, to není moje oranžová. Tím neříkám, že to jinde není, určitě tak je. V Praze se určitě takový najdou taky. Ale v tom Kladně mi to vždycky přišlo, že jich je docela dost. Ještě, že aspoň padají zelený stejně většinou. Jsem se ho trochu lek, jak tam začal najíždět do toho pruhu. Tady je lidi, všichni užívají počasí. Já se nedivím. A ty tu brzdíš proč? Kvůli tomu kruháči, co je 50 metrů před tebou. To jsem rád, že jedeš sem, fakt že jo. No, super. Schválně mi můžete napsat do komentářů, jestli byste radši i za cenu toho vyššího hluku měli záběry i mimo jenom takhle obce. Já tam stejně vždycky něco střelím, že jo, ale do toho videa, ale ten zvuk je tam prostě, nevím, podle mě je na prd, takže já to tam dávám nerad, ale konec konců řekněte si sami. Mě by i docela zajímal váš názor, jestli vám to nevadí. Jo, tohle je na hovno. Jak jsem měl ten klíč na tom kufru, od toho kufru na svazku, tak se mi tady vždycky někde sekne a nemůžu otočit zapalování. Tady pojedu... Jo, já tady pojedu doleva. Já si myslím, ne, tady ještě ne, sakra. Tady pojedu doleva. Jestli se nepletu, tak tady bych mohl přijet zase tam k té křižovatce. Tam tý jedný, nevím, jak se jmenuje. Ale vím, který myslím. Teď bude i pro mě docela překvapení, kde vlastně vyjedu. A už to vidím, jestli je tady někdo z Kladna nebo z okolí, tak se musí mlátit do hlavy a křičet na mě, kam mám jet. Ty vole, radar, ještě že mi to fotí zepředu. Asi. To je výhoda, jak kdyby měla motorka SPZ-ku zepředu nebo většina radarů fotila zezadu, tak už jsem asi dávno vybodovaný. Minimálně bez peněz určitě. Tak. To byla krásná oranžová. Jo, já si myslím, že jsem správně. Centrum rovně, tak jedem rovně. Jo, jsem rozhodně dobře. Jsem správně. Jo, teď by to chtělo laďák. No, a nic. Jak všichni koukají na to GoPro, to mě vždycky strašně drtí. Jak mi ještě z toho visí kabel od mikrofonu. Si připadám jak mimozemšťan. Já pojedu pomalu zpátky. Kladna už bylo dost. Já už jsem skoro zapomněl, že tady ten pravý pruh jde jenom doprava. Tak ještě, že už mám 600, můžu za to trošku vzít a do toho provozu se plynule zařadit. To na dváce moc nešlo. Ten týpek přede mnou v tom Hyundai, vždycky když nám to trošku šlápne, tak mu z výfuku jde takovej, teď to možná vidíte, takový divný kouř. To není vyloženě kouř jako bílej, jako pára, jako když by to měl studený, to je úplně nějaký humus. To asi nebude úplně zdravý to auto. Nazdár. Jinak to bude pro dnešek všechno. Já se s váma rozloučím, děkuju, že jste se koukali na tohle video. Děkuji, že jste se koukali na tohle video a budu rád, když dáte palec nahoru, pokud se vám líbilo, a uvidíme se zase někdy příště, takže ahoj!